Rádio Impuls. Kauza dne. Příjemný podvečer. Vláda dnes projednala koncepci posílení ochrany míst s vysokou koncentrací lidí před útoky teroristů a osamělých vlků. Můžeme se v davu cítit bezpeční? Budeme se ptát prezidenta Asociace bezpečnostních služeb pana Jiřího Kameníka. Příjemný podvečer. Dobrý večer. Pane Kameníku, koncepce ochrany měkkých cílů. Lze tím něco zabránit? Opravdu můžeme být bezpeční? Já si myslím, že nemůžeme, protože zatím nikdo ty měkké cíle ani nestanovil. Víme, co to je kritická infrastruktura, neboli tvrdé cíle, když to převedeme do řeči lidské. Ale co jsou měkké cíle, tak to asi všichni sice chápeme, ale nikdo neví, nebo nikdo ani nemůže říct, co se tam přesně má udělat tak, aby se vyhlo tomu nebezpečí, které jste tady specifikovala. Ale přitom vy jako právě hlídáte takové měkké cíle, to jsou, já nevím, třeba obchodní centra nebo před bankou můžete stát a podobně. My nemusíme stát před bankou, my stojíme i v bance, my stojíme i na nádražích, a i třeba autobusových, vlakových, kde se, já osobně domnívám, záleží, jaký by byl, jestli politický motiv nebo nějaký motiv nějakého vynucení. Takže tam samozřejmě, jestliže dáte mezi tři autobusy trhavinu, tak v tu chvíli máte 50 mrtvol, zcela určitě. Ale lze tomu zabránit, když tam třeba jste? Já se domnívám, že takto, jenom s ochranou jakousi, já sice nevím jakou, těch měkkých cílů, ne. Samozřejmě, že lze to stížit, a to je to, co by mě celkem zajímalo, protože to bych si i rád přečetl od vlády, ale já se domnívám, že vláda nemůže dojít k žádnému názoru. Ona teda bude mít svůj názor, ale ona ho nekonzultovala s těmi, kdo totiž ty měkké cíle ovládají. To je s vámi. To není s náma, to je s vlastníky. My většinou používáme jejich práv a svobod a tak dále a povinností, které na sebe převádíme příkazní smlouvou. Takže ne vždycky jsme to my, ale je to otázka práv a povinností těch vlastníků. A tam ten vlastník samozřejmě má zájem na tom, aby měl nerušený provoz, aby mu to přinášelo peníze, eventuálně radost a tak dále. Určitě by souhlasil s tím, kdyby mu stát třeba nějakým způsobem přispěl na to, že by si například před nádraží dal betonový nějaký narážeče, aby se tam nemohlo dostat nějaké auto jen tak. Pomůže to, ty narážeče dělali takový pokus a vlastně to lítalo pod těmi těžkými auty a ještě to víc zranilo lidi? Tak, já se k tomuhle nechci vyjadřovat, to je otázka technologie, jak stavební, tak toho konkrétního regionu nebo dokonce té konkrétní budovy. Ano, takže jinými slovy, jako úplně stanovit bezpečnost těch měkkých cílů podle vás nelze. Koncepcí, ani strategickou národní koncepcí. Já si myslím, že to lze zmírnit. To si myslím, že ano, ale musela vláda se snížit k tomu, aby tyto věci konzultovala s vlastníky a oni to budou konzultovat buď vlastníci s náma, nebo kdyby náhodou vláda chtěla, tak bychom to s ní klidně mohli konzultovat přímo my, protože my to děláme dnes a denně, my dnes a denně víme a my máme tu místní a osobní znalost na rozdíl od policie nebo armády, kterou tam na tu chvíli pustí, když se něco stane. Takže my víme, kdo tam patří, kdo tam nepatří, kdo je ten cizí, ale tohle to vládu nezajímá. To s vámi vůbec nekonzultovala? Ne. Ta národní koncepce, která má vlastně zahrnout mnoho lidí do toho a mnoho složek, jak to dnes aspoň premiér Sobotka říkal, tak vy v tom nejste? To je v podstatě jenom takové plácnutí jakože na papíře? Já si myslím, že pan premiér Sobotka víc věcí takovýhlech ví. Ono konec konců je další z premiérů, který nepustí dokola do poslední fáze čtení v podstatě náš zákon o soukromých bezpečnostních službách. Já se domnívám, že on je nemá rád. A proč? Takhle, já nechci být epický, asi to není ani předmětem, ale přes nás tečou nekontrolovatelné černé peníze různou formou. To by bylo na speciální pořad. Přes vás tečou, ano, černé peníze? Ano. A to u nás se vytvořila dokonce šedá ekonomika. Tomu se přiznáváte takhle veřejně? Proč se k tomu nepřiznává? To já neokrádám stát. Já jenom vím, že tento obor se zneužívá
A stejně jak jakýkoliv jiný obor, to se takhle můžou zneužívat třeba i kominíci, chudáci. A můžete mi říct, jak se to zneužívá? Můžu, ale se... je to na delší pořad. Aha, to je na delší pořad. A je to jsou nezdaněné peníze? Nebo jako... To jsou různě peníze, které jsou i nezdaněné, tak. A jak vznikají to, jako ti vlastníci, když si vás objednají, nebo prostě jak? To vzniká, paní Bubílková, tak, že se přesto perou peníze tam, kde peníze jsou. A vy přeci víte, kde peníze jsou. Peníze se vždycky nachází ve státním rozpočtu. A dál bych to řešil konkrétně a po jednotlivých kauzách. Aha, takže jinými slovy, přes bezpečnostní agentury lze proprat peníze. Ne přes ty agentury, ale přes ty jako. Přes ty jako. Uvědomte si, že soukromá bezpečnost je buď toho komerčního rázu, to je to, kterou ty vizitky máte před sebou, ty moje, a nebo je pro vlastní potřebu. A jestliže to je pro vlastní potřebu, tak to nikdo neví. Já tak, takže tam můžete vlastně mít zaměstnáno, vlastně... Tam můžete mít zaměstnaný lidi v první třídě, ač mají být v druhé kategorii. Tam můžete mít tohle, tam můžete mít tamhle to. A jak se ekonomicky dělají peníze? To přeci je zbytečný, abych... Ty se dělají jako v každém jiném oboru, který to povolí, včetně karuselových podvodů. Tak já jsem to z vás nakonec přece jenom dostala a i tak, že jsem to pochopila, jak lze prát špinavé peníze. Posloucháte Kauzu dne, dnes s prezidentem Asociace bezpečnostních agentur, panem Jiřím Kameníkem. Pane Kameníku, pojďme přesně teda k vašim bezpečnostním agenturám. Ty vlastně chrání ty měkké cíle, respektive jsou v nich. Co můžete dělat? Jaké jsou vaše pravomoce? Tak, my ty pravomoce bereme od základu, to znamená od vlastníka. Každý vlastník podle našeho práva má svoje práva a povinnosti. To znamená, vlastník vás nemusí pustit do budovy. Proč? Vlastník může omezit vaše právo vstupu do budovy. Na rozdíl od budovy veřejné. Takže chce, že vlastně hlídáte jenom před budovou. Ne, my hlídáme i v té budově, protože samozřejmě jeho zaměstnanci dělají také neplechu a když si vezmete jenom paragraf 248 zákoníku práce, tak zjistíte, co všechno ten vlastník a zaměstnavatel v tomto případě, on někdy ten vlastník se dostává dole, že ještě třeba sám vlastní servočko a to teprve zaměstnává. Tam bychom museli tu transformaci ještě dál dělat, ale... Pointa je teda ta, že my využíváme práva vlastníka anebo toho těch zaměstnavatelů, to znamená ještě občanský zákoník a z části trestní řád a trestní zákon. Jste ozbrojeni? Můžete mít zbraň? Když je to vyžadováno, já například jsem 4 roky hlídal jednoho pana generálního významného ředitele, tak samozřejmě jsme ho hlídali ze zbraní, tam bylo i dokonce akutní nebezpečí, že se tam ten konflikt nějaký odehraje, protože jsme to dělali i formou zpravodajské činnosti, aby jsme soustředěvali informace, které ho vlastně vyvarují od toho, aby se něco stalo. O bezpečnostních agenturách se říká, že vlastně berou lidi od policie, kteří jsou buď vysloužili, nebo odejdou od policie, anebo z konkurzu, když se dělal nábor na policisty a oni neprošli, takže skončí v bezpečnostních agenturách. Je to pravda? Určitě máte pravdu, akorát, že ta pravda je asi tak 1% nebo 2% těch lidí. My bereme všechny lidi, kteří splňují kvalifikační požadavky. Co to je kvalifikační? To znamená, buď má maturitu, když je to, protože on musí splnit na určitou způsobilost odbornou. Ta odborná způsobilost my máme i autorizovanou osobu, která teda zkouší a přeskušuje ty lidi, dokonce ty lidi pravidelně vlastně proškolujeme, protože... Jsou i psychotesty? Psychotesty nejsou, ty jsou k ničemu podle mě nemůžou psychotesty. Nemůžou být agresivní třeba ti lidé z té ochranky? Oni nemůžou být agresivní z jednoduchého důvodu, nebo takhle by neměli být, protože oni se mají plnit svoje úkoly. A co nám řekne psycholog, to nás asi moc tak nebere, to ať si dělá stát. Stát má peníze, takhle uvědomte si, že ty lidi dělají za minimální mzdu. Co by se mělo stát, aby teda ta bezpečnost státu a vůbec lidí v těch měkkých cílech se posílila? No v první řadě by to měla vláda konzultovat minimálně s 2 subjektama nebo se 3 subjektama, které tady jsou, ať je to tripartita. To znamená, každý, ať se k tomu i ty odbory vyjádří, protože každý zná v tom místě, na rozdíl od vlády, co tam je za problém. To je první věc. Jestliže by to konzultovali se Svazem průmyslu, přes který jsme organizovaný my,
i přes hospodářskou komoru, tak určitě se dostanou k tomu, jaký ty problémy těch vlastníků, těch jednotlivých provozovatelů i drobných řemeslníků, když si provemte, že někým cílem určitě bude i třeba tržiště. No, tržiště, obyčejný tržiště, no. Vy tam prodáváte svoje kedlubny, já tam prodávám svoje rajčata. Mm. Jak my dva vlastníci, který si tam zaplatíme místo a tak dále a tak dále. V tu chvíli teda musí minimálně s asociací krajů a měst něco prokonzultovat, ale ta asociace to je jenom asociace, tam by to chtělo prokonzultovat to s těma lidma, co jsou v tém daném regionu. Takže poslední otázka, věříte této koncepci vlády? Já jsem na ní zvědavý, ale nevěřím. Takže to byla dnešní kauza dne s prezidentem Asociace bezpečnostních agentur panem Jiřím Kameníkem. Já děkuji, že jste nám poskytl tento rozhovor a naschledanou. Naschledanou.